den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás tady přivítal na dalším pátečním setkání. Děkuji za na úvod. Prosím o vyhnutí nebo stišení vašich mobilních telefonů. Já myslím, že už ten úvod byl značně dlouhý, takže dovolte, abych tady přivítal již po několikáté našeho oblíbeného přednášejícího Milana Halouska z České kosmické kanceláře a zároveň předsedu astronomické sekce České astronomické společnosti. Dobrý den. A s ním jsme se na naši domluvili při příležitosti 85. narozenin Jurija Alexejeviče Gagarina, na kterém mám mluvit právě o prvním muži vesmíru. Takže děkuji vám, že jste přišel a vydal. Takže takže dobrý podvečer, já děkuji za pozvání, děkuji Víťovi, že mě pozval Jurij Gagarin. Já myslím, že toho se o něm už řeklo strašně moc. My si teda připomínáme zítra jeho nedožité 85. narozeniny člověka, který tak jak o několik let později potom napsal do pamětní knihy v Hvězdném městečku první člověk, který se prošel po měsíčním povrchu, Neil Armstrong, Jurij Gagarin je ten, který nás pozval do vesmíru. Začali jsme jakou koláží z fotografií z profesního i osobního života Jurije Gagarina a hudbou, kterou samozřejmě všichni známe, protože to vlastně byla jedna z možná úplně první skladba, která reagovala na let Jurije Gagarina, kdy vlastně ještě během první noci po jeho letu byla původně jiná, úplně jiná připravená skladba přetextována a už druhý den ji hrál tehdejší Československý rozhlas, skladba Gustava Brouma. Jak už jsem říkal o Juri Gagarinovi, už jsme toho se dozvěděli strašně moc, občas ty informace jsou protichůdné. Povíme si dneska něco o tom jeho vlastním letu, povíme si něco o tom zákulisí tého prvního oddílu kosmonautů. Povíme si ale něco o tom, jak a proč zahynul
A i o tom, jak se vlastně ten jeho let v některých bodech zpochybňuje, jak v některých bodech, jak jsou hlasy o tom, že Jurij Gagarin do vesmíru nikdy neletěl, nebo letěl, ale nebyl tím prvním, ale tomu se postupně dostaneme. Všechno to začalo 4. října roku 1957, kdy z kosmodromu Baikonur byla vypuštěna první umělá družice Země Sputnik 1. Ta pípající koule o průměru necelých 60 cm, 4 pruty. 92 dní létala kolem Země, z toho 21 dní, 3 týdny létala jako živé těleso, které vysílalo, reagovalo, vysílalo. Později už potom jako mrtvý stroj. V návaznosti na let Sputniku 1 pokračují Sověti dalšími starty Sputnik 2 a Laika pouhý měsíc po startu první umělé družice. A dostaneme se až do března roku 1960, takže vlastně tohle datum je kryté nejenom tím výročním dnem narození Jurije Gagarina, ale i dnem, kdy vlastně byl zřízen první oddíl sovětských kosmonautů. 7. březen 1960 vzniká ten první 20členný takzvaný Gagarinovský oddíl. Tady na té fotografii nejsou všichni. Ono vlastně fotografie, kde by byli úplně všichni, se těžko dohledává. Vždycky tam někdo z nich chybí, vždycky někdo z nich byl někde jinde, je tam někdo navíc. V každém případě ta první skupina na jaře roku 1960 začíná připravovat na ty první kosmické lety. Od samého počátku je jasné, že Sověti takhle velký silný oddíl nebudou schopni provozovat, protože samozřejmě v té době není nic připraveného. Vězné městečko se začíná teprv rysovat, teprv budovat. Nejsou trenažéry, nejsou místa, kde by se ta posádka mohla trénovat, takže ten oddíl se postupně ne redukuje, ale spíš rozděluje. Až z toho vzniká ta první skupina, která se připravuje na ty první lety, v které jsou ti lidé, o kterých jsme potom uslyšíme jako o kandidátech a účastnících těch prvních misí. Gagarin, Titov, Neliubov, Nikolájev, Popovič, Bykovský. Jenom pár záběrů z tréninku. Hledal jsem, kde by se dali najít nějaké přesnější obrázky. Není k dispozici zase až tak moc informací o vlastním výcviku kosmonautů. V té době se samozřejmě ještě nevědělo, kdo bude tím prvním. Samozřejmě postupně se ta jména upravovala, upřesňovala, kdo by se mohl dostat do těch úvodních skupin, ale ta skutečná jména vyšla na povrch samozřejmě až pozdě. I pro veřejnost samozřejmě až během toho letu, i pro ty ostatní odborníky až v rámci té přípravy. Video, které ukazuje jednak přípravu, stavbu, vlastně montáž těch kulových kabin Vostoku, přípravu z těch prvních strojů. Vidíte, že v těch halejích těch strojů bylo povícero. Tady už je pak výcvik kosmonautů, tak jak probíhal. On v některých fasážích, v některých fázích probíhá podobně do dneška, to znamená zkoušky přežití posádky. Tadyhle teda lety zkušební makety i s tím známým příběhem, s tím nápisem maketa, aby si nemysleli, že jim tam teda zemřel člověk. Tady už je právě Jurij Gagarin a jeho kolegové, German Titov a další, tady je Bykovský, bude vidět. Vlastně už únosné rakety R7. No a postupně se ten oddíl upravuje, postupně se ten oddíl redukuje až na těch zhruba 5 jmen těch prvních kandidátů. Tady ještě zase pokračování výcviku, přistání na vodě. Tak
Je pravda, že tihleti první lidé si toho při tom výcviku zažili v poměrně drsné zkušenosti. Postupně se od takhle tvrdého výcviku, jako měli tihleti první kosmonauté, nemluvím teďka o těch zkušených instruktorech, tak později už se o těch věcí ustupovalo, nebylo už potřeba až tolik katapultáž. Ta katapultáž samozřejmě z té kabiny byla hodně, hodně kritická záležitost, tady jsou ty zkoušky právě katapultáže z upravené kabiny MIGU, tak jak byly zkoušeny, tak jak při nich zahynul právě i jeden ze zkušebních instruktorů, když neudržel tu hlavu v té správné pozici a vlastně si ji utrhl o ten kryt té kabiny. Postupně je ten oddíl zredukován na dvě jména, na jméno Jurije Gagarina a Germana Titova, z kterých se potom rekrutuje první člověk, který do vesmíru odstartuje, a tím je 12. dubna 1961 Jurij Gagarin. Tady máme jenom připomínku, ta kabina, tu jsme tam teďka viděli už vlastně na tom videu, tak jak ji montovali, start nosné rakety, Vostok, kabina, tady je krásně vidět i ten katapultovací otvor, protože Vostoky neměly žádnou záchrannou věžičku tam, protože kosmonaut seděl v katapultovacím křesle, tak se předpokládalo, že v případě jakékoliv potřeby bude vlastně to křeslo použito jako katapultovací, takže ten otvor nemohl být zakryt aerodynamickým krytem, nebo přesněji ten aerodynamický kryt byl vlastně otevřen, odkryt v tom místě toho katapultovacího otvoru. Start 6 hodin 07 minut na Bajkonoru, to jsou běžné věci, o kterých myslím, že všichni dopodrobna víme. Přistání o těch 108 minut déle po jednom jediném obletu Země v oblasti Saratova, tak jak už bylo řečeno, jeden pouhý oblet zeměkoule. A tady se můžeme zase podívat, jak to vlastně probíhá. Později jsme se dozvěděli, že tyto záběry jsou vlastně přetáčeny, že ty nejsou autentické, že ty byly přetáčeny. Sergej Koroljov. A tady už je teda po přistání. Na tom místě přistání byl původně zatlučen jenom kolik, aby se to místo identifikovalo. Později tam budeme mít záběry i vlastně z toho místa, kde ta kabina přistála, kde je v současné době takový malý památník připomínající právě ten první let. Jak jsem říkal, ty záběry byly přetáčeny, já jsem na to mohl upozornit předem, protože tam je vidět, že Jurij Gagarin vlastně jde k raketě a má čistou bílou helmu, a po dalším střihu, kdy je natáčen už v kabině, tak už na té helmě má ten veliký nápis rudý SSSR, CCCP, teda z našeho fonetického přepisu, protože tam vlastně na poslední chvíli se rozhodli, že ho budou takovýmhle způsobem identifikovat pro případ, že by přistál někde jinde. Tady jenom opět porovnání velikosti člověka standardní velikosti, můžeme říct Gagarina, s tím teda, že on v té kabině v kulové vlastně seděl v té šikmé poloze na tom katapultovacím křesle, které se potom vlastně
po směru jeho zad, po hlavě vlastně katapult střílelo během toho přistání ven. Bylo to z toho důvodu, že poměrně těžká kabina Vostoku měla jenom malý padákový systém, přistávala na tom jednom padáku a hrozilo celkem reálné nebezpečí, že by kosmonaut, pokud by přistával v té kabině, mohl utrpět zranění. Takže Sověti to vyřešili pro ně celkem snadným způsobem, že kosmonauta vlastně z té kabiny nechali vystřelit v té výšce kolem těch 7 kilometrů nad zemí, což je tady vidět, tady je vlastně ta přistávací fáze, kdy teda je vlastně loď zbrzděná. Otočí se ve směru přistání, odhodí se přístrojový úsek. No a někde kolem těch 7 kilometrů se z toho kosmonaut vystřelí a přistává zvlášť kabina, zvlášť kosmonaut a zvlášť dopadává to katapultovací křeslo. Že to Rusové tajili, tuhletu záležitost toho, že mají kosmonauta vlastně na přistání mimo kabinu, bylo z toho důvodu, že chtěli získat ten absolutní výškový rekord a pravidla, striktní pravidla Mezinárodní letecké federace pro uznání rekordů mluví o tom, že pilot musí být ve svém stroji po celou dobu toho rekordního letu, což v téhle v tom případě by teda nebylo splněno, takže proto to Rusové utajili, že teda kosmonaut se jim z té kabiny střílí ven. My už dneska samozřejmě i víme, že let Jurija Gagarina nebyl až tak úplně bezproblémový, že během toho té poslední fáze letu, kdy se má oddělovat ta přistávací kabina od toho technického úseku, od toho přístrojového úseku a má být i přetnut ten svazek kabelový, který vlastně spojuje elektricky obě ty části, že k tomu nedošlo, že se vlastně to ostří, ta čepel, která tam byla, která měla být vymrštěna pomocí pyropatron, jako vlastně jako zápalné slože, že nezapracovala, takže ta kabina se neoddělila, ta kabina zůstala připojená přes tu kabeláž k tomu přístrojovému úseku, což samozřejmě je veliký problém před vstupem do atmosféry, pokud ta kabina není srovnaná tak, jak má být, tluče se tam s ní ten uvolněný, ale přes ten kabel připojený úsek. Nakonec, my to uvidíme za chvilinku, se ta kabeláž při tom průchodu tou horkou, tou plazmatickou částí atmosféry, se ta kabeláž přepálila a kabina se stabilizovala, prošla bez problému atmosférou. Následně v té výšce kolem těch 7 kilometrů byl Jurij Gagarin z té kabiny vymrštěn, vystřelen. No a tak, jak jsem říkal, přistával on a zvlášť ta kabina na samostatném padáku. Příběh toho, že to přistání bylo v těsné blízkosti Volhy, už také známe, kdy se hrozilo reálné nebezpečí, že to přistání skončí až ve vodě, což by asi v případě kosmonauta v tom poměrně těžkém oblečení s padákovým systémem na oblečení s postrojemi by asi byl pro něj velký problém. Naštěstí to dopadlo všechno dobře, jak kabina, tak sám Jurij Gagarin úspěšně přistáli na pevnině a já tady mám teďka kousek videa, který je z hraného filmu o Jurij Gagarinovi, kde vlastně je možná víc než dramaticky pojatá právě ta fáze toho návratu kabiny Vostoku 1 do atmosféry, ta fáze, když se ta kabina vlastně neoddělí od toho přístrojového úseku a začíná se prodírat těmi horkými vrstvami atmosféry a postupně se zahřívat. Thank you.
Takže tohle je ta dramatizace té přistavací fáze, která bohužel není jinak nikde samozřejmě zaznamenána. Jinak dneska podobným způsobem, byť teda ne s tím vymrštěním ven, se vracela, úspěšně vracela první kabina Dragonu připraveného pro lety kosmonautů, takže to je takové zase takové uzavření toho koloběhu od těch prvních strojů historických až po ty nejnovější stroje, které teda začínají létat v současné době. Ano? Jaký byl průměr roztoku té koule? Jo. Asi tak bude. 3,8, jestli se nepletu. Vnitřní a venkovní něco přes 4 metry. Se všemi těmi, ale kolem 4 metrů. Ale zlaví to úplně přesně, vám to místo neřekl, ale myslím, že to je kolem 4 metrů. Tady už vidíme Jurie Gagarina po přistání. On dopadl do pole, kde se k něho poměrně rychle ujali místní kolchozníci. Ten vlastní let byl, jak říkám, velice krátký, jeden oblet země. Jurij Gagarin víceméně žádnou vědeckou práci během toho letu nedělal, ani nebyl, na to nebyl čas, bylo to opravdu zkouška, jestli ten člověk tím vesmírem může projet. On měl sebou tabulku čokolády, on měl sebou tubu s paštikou, takže se zkoušelo vlastně akorát, jestli teda kosmonaut nebo člověk obecně v tom kosmickém prostoru ve stavu bez tíže může jíst. Ukázalo se, že jo, tu tabulkou čokoládu, do které si jednou kousnul, potom rozdal klukům tam místním v kolchozníkům. Tady už je, tohle to už je signál záběr o něco později. Jurij Gagarin už je bez toho vrchního oranžového obleku, což není skafandr. Skafandr je to, co má na sobě, taková ta šedozelená gumová věc, do které se kosmonauté oblékají. To, co známe v provedení ve fotografiích, ten oranžový oblek, případně potom teda bílé obleky, to už jsou vlastně jenom krycí ochranné obleky na povrchu. Tady je tohle to už je v okamžiku, kdy už byli přítomni vojáci z blízké posádky, kteří byli zavoláni, kteří se vlastně pak postarali jak o převoz Jurije Gagarina, tak o zabezpečení jak místa dopadu kabiny, tak místa dopadu katapultovacího křesla. Na dalším obrázku já jsem vám říkal, že to místo toho dopadu Jurije Gagarina bylo původně označeno jenom takovým jednoduchým kolikem, aby se dokázalo identifikovat. Tohle to už je krátce na to, tam byla vztyčena aspoň takováhle destička, vlastně místo, teda spíš upozornění nerozbít 12. dubna 61 10 hodin 55 minut moskevského času. Takže tohle to je vlastně to označení toho místa dopadu Jurije Gagarina s tím, že teda později na tom místě zde 12. dubna o 10 časů v 55 minut přizemlil se Jurij Gagarin. Tam je později, je tam takováhle malá pamětní deska, je tam takový malý memoriál, malý pomníček umístěný. Jurij Gagarin následně samozřejmě to, co se předpokládalo, proč byl on vybrán, protože se předpokládalo, že bude umět, že bude dobře reprezentovat Sovětský svaz, že bude dobře reprezentovat hrdinu ze země sovětské, tak postupně se vydává na cesty. Jedna z těch prvních, nebo ta úplně první jeho cesta vede do Československa. Ten příběh návštěvy u nás je známý, je z toho poměrně hodně fotografií. Jurij Gagarin se dostává do celého světa, rozjíždí se po celém světě. No a tak, jak se na něj čím dál tím více upíná zrak veřejnosti toho celosvětové, tak on se v tom začíná trošinku cítit nesvůj a jak se později vyjadřuje, připravovali mě na vesmír, ne však na miliony lidských očí. On se opravdu stává nejenom v Sovětském svazu, ale celosvětově vlastně nejvyšší, nejvýznamnější celebritou. Přijímají ho
prezidenti, přijímají ho králové, vládci, přijímají ho, nebo rádi se s ním fotografují největší sportovní a umělecké celebrity. On tím nepohrdá, on to rád přijímá tato setkání, ale samozřejmě časem je toho moc. Ono něco podobného se potom stane s Valentinou Tereškovou o ty dva roky později v roce 1963. Ale u Valentiny Tereškové se už v podstatě ví, co bude následovat po tom jejím letu, že vlastně dopadne v úvozovkách stejně tak, jako dopadl Jurij Gagarin, to znamená, že bude vozena po celém světě. Jurij Gagarin se setkává všude s ohromným množstvím jak politiků, tak právě lidí z veřejnosti. To je to samozřejmě všechno sebou nese, ale i řadu problémů, včetně nadměrné konzumace základní ruské potraviny vodky. Víme, že Gagarin se těchto těch radovánek nezříkal, po celém světě se setkává s lidmi, kteří si s ním chtějí připít, opět, ať to jsou politici, ať to jsou sportovci. A on se pomalu dostává do takového zvláštního stavu známého celebrit. No a celý ten problém toho jeho ne života, ale nevrcholí, ale vygraduje na konci roku 1961. 3. října roku 1961, už po letu Germana Titova, jsou oba dva i s dalšími lidmi, s Jurij Gagarin s manželkou, s dcerami, German Titov a další kosmonauté na rekreaci na Krymu v komplexu Foros, kde se Jurij Gagarin, oni se ty informace trošinku rozcházejí. Některé mluví o tom, že se s Anou Rumjancevovou setkal v podstatě omylem, že ona tam byla, čekala, až odjedou, a pouze se s Jurijem Gagarinem omylem srazila v pokoji, kam se on vrátil pro nějaké věci. Další varianta, další informace mluví o tom, že on si ji vyhlédl už dříve, ona se o něj starala, protože on krátce předtím si vyjel na lodičce a přes upozornění, že fouká značný vítr, že by měl mohl mít problémy, tak se vydal na vodu a pak se velice těžko a problematicky vracel zpátky, značně si rozedřel ruce, zranil se. Takže lékařka Anna Rumjancevová se tam o něj starala, no a vyvrcholilo to právě toho 3. října, kdy on se v každém případě s Annou Rumjancevovou zavřel v pokoji. Tam otázka je, kdo ten pokoj teda zavíral, jestli Rumjancevová nebo Gagarin, to už je jiná věc. No ale tahle ta informace se velice rychle donesla k manželce, Valie Gagarinové, o tom, že její manžel už zase už někde zmizel a ona se ho jala hledat. No a byla dobrými dušemi nasměrována právě k tomu pokoji, v kterém opravdu oni byli, a v okamžiku, kdy ona začala bouchat na ten pokoj, tak Jurij Gagarin, aby nekompromitoval dámu, tak se pokusil ten pokoj opustit oknem. Byť trénovaný, ale možná značně podroušený, nezvládl skok z 3 metrové výšky z okna
údajně se zamotal do nějakého břečtanu, který tam potom baráku se pnul a spadl vlastně z 3 metrové výšky hlavou na betonový obrubník. To mohlo být fatální i dopad. Naštěstí v případě Jure Gagarina úplně fatální to nebylo. Znamenalo to značné rány na obličeji, které se mu následně pokusili zaretušovat, protože krátce na to měl být hlavním hostem sjezdu Komunistické strany Sovětského svazu, tak všichni novináři pak a kameramani dostali přísný příkaz natáčet a fotografovat Jurije Gagarina pouze z té nezraněné strany, aby to zranění nebylo až tak vidět. Přesto na řadě filmových záběrů je vidět, že má na obočí poměrně značnou sešitou ránu. Tadyhle teda jenom Anna Rumjancová, ale už mnohem později, v pozdějších dobách, kdy právě na ten svůj velice krátký románek s Jurijem Gagarinem vzpomínala. Tohleto zranění Gagarinovo bylo v podstatě tak vážné, že by ho diskvalifikovalo z jakéhokoliv dalšího kosmického letu, kdyby byl vůbec někdo ochotný Jurije Gagarina znovu do vesmíru byť připustit, že by tam mohl znovu letět. Rok 1967, posouváme se teďka o kousek dál, do té doby je Jurij Gagarin vozen z jednoho místa na druhé, jezdí po celém světě, reprezentuje Sovětský svaz, reprezentuje vědu, reprezentuje odborníky v Sovětském svazu, tak jako jezdí podobně i Valentina Tereškovová a několik dalších, ale především samozřejmě je to všechno o Jurij Gagarinovi a o té jeho jedné krátké cestě. Ale on, jakožto pilot, se chtěl vrátit k létání. Chtěl se vrátit i k létání do vesmíru. Byť následky toho zranění by asi mu neumožnili ten let, i kdyby si Rusové dotroufli tu svoji celebritu číslo 1 znovu do vesmíru poslat. V každém případě blížilo se 50. výročí Velké říjnové socialistické revoluce. Rusové se rozhodli, že ho oslaví přistáním na měsíci. No a řešilo se, co teda s Gagarinem, protože přeci jenom zase takhle významná událost nemohla být úplně bez něj. Takže Jurij Gagarin byl formálně zařazen znovu do výcviku, dokonce dělal náhradníka pro let Sojuzu 1, v kterém letěl a zahynul Vladimír Komarov. Jurij Gagarin byl jeho náhradníkem, formálním náhradníkem. Myslím si, že kdyby z jakéhokoliv důvodu nemohl letět Komarov, tak by Jurij Gagarina stejně do té kabiny neposadili a nepustili. Ale on byl i velel oddílu kosmonautů, kteří se připravovali k těm prvním lunárním misím, Alexej Leonov a další kolegové. Takže on se připravoval, byť sám tak nějak asi tušil, že jeho návrat do vesmíru bude složitý, bude těžký. Možná, to stáváme se do oblasti dohadu, možná kdyby Rusové rozjeli ve větším objemu například stanice kosmické, tak jako to bylo později saluty nebo třeba pravidelnější cesty na měsíc, tak jak plánovali, takže by se tam třeba Jurij Gagarin později opravdu dostal. Rozhodně by nebyl v těch prvních nebezpečných zkušebních misích, ale třeba v nějaké pozdější posádce si dovedu představit, že pro tu formu, vrátit tam tu svoji hvězdu, že by to mohlo vyjít. V každém případě Jurij Gagarin se vrací alespoň k létání. I to má docela těžké. Tadyhle jsou dvě fotografie Jurije Gagarina, tak jak vypadal v roce 1967 po těch víceméně 6 letech, kdy jezdil z jedné slavnosti na druhou. Když se podíváte, když to porovnáte s postavou mladého vojáka z roku 1961, tak ten rozdíl těch několika málo let, ale rozdíl způsobený
právě tím jeho v té době asi velice nestřídmým životem je tam velice výrazně znát. Takže v tomhletom stavu by se do té kabiny kosmické lodě velice těžko asi dokázal vrátit. Samozřejmě asi fyzická příprava by byla velice problematická v téhle tu dobu. Jak jsem říkal, každopádně Jurij Gagarin se vrací do vojenského výcviku. V lednu roku 1968 zakončuje zkoušky nebo končí zkoušky na vojenské letecké akademii. V polovině února roku 1968 obhajuje diplomovou práci na téma letu do vesmíru. No a následující měsíc v březnu roku 1968 začíná opět létat. Opět po dlouhé době si se dostává vlastně k létání. Do té doby ho víceméně všude pouze vozili. 22. březen, předposlední plánovaný let s instruktorem. On absolvoval za tu krátkou dobu 18 startů, nalétal, některá literatura mluví o 7, některá o 17 hodinách. Já bych se přikláněl spíš tomu času těch 7 hodin, protože to byly velice v některých případech velice krátké lety. Takže ale i tak je to velice málo, má vlastně nalétáno. No a 27. března ten nešťastný tragický den má naplánovány dva úkoly, dvě letecké akce. Nejdříve dopoledne má naposledy letět na MIGU 15 v tom provedený UTI, v tom dvoumístném, v té dvoumístné spárce má letět s instruktorem a odpoledne ten den má poprvé usednout sám do MIGU 17. Poprvé od okamžiku, kdy vlastně přišel do oddílu kosmonautů v tom roce 1960, tak poprvé by seděl sám v letadle a sám by pilotoval letadlo bez instruktora, bez kohokoliv dalšího. Takže myslím si, že pro Jurije Gagarina velice významný den. Tam se dost často mluví o tom, že den předtím slavili narození syna jednoho kolegy, teď si přiznám, že nevím, jestli instruktora nebo kosmonauta, narození dítěte jednoho kolegy z oddílu, ale to nebylo den předtím, to je zdokumentováno, to bylo vlastně dva dny předtím, takže on opravdu na ten svůj den letecký 28. března byl připraven, byl zdravotně i fyzicky v naprostém dobrém stavu, pokud můžeme věřit zprávám, které o tom samozřejmě byly tehdy, lékařské kontroly byly uskutečněny. Velice často se napadá, kritizuje kvalita leteckého výcviku Gagarina a jako kolegů kosmonautů. Je pravda, že jako kosmonauté toho nalétali ať Gagarin nebo ostatní velice málo. Konkrétně Jurij Gagarin, než se dostal do oddílu kosmonautů, potom co dokončil leteckou školu v roce 1957, tak mezi těmi lety 1957 a začátkem roku 60, kdy odešel v tom březnu do oddílu kosmonautů, tak nalétal celkem 253 hodin. Na všech těch štacích, kde jako voják působil, Čkalovskoje, Orenburg a Murmansk, tady jsou vypsané typy strojů, na kterých v té době létal, jak 18, MiG 15, spárka UTI, 17, MiG 21, Ilyushin 14. Za zbytek své kariéry od toho roku 60, od vstupu do oddílu kosmonautů, až do toho března roku 68, kdy zahynul, nalétal pouze 78 hodin a vždy pouze s instruktorem. Nikdy neletěl sám. Sám měl letět poprvé až ten den, co zahynul. Takže těch nalétaných hodin bylo asi opravdu velice málo. Často se řeší otázka toho stroje, v kterém letěli. MiG-15, tady v tom dvoumístném provedení UTI, stroj vyrobený v Československých vodochodech.
relativně starý stroj, ale po generální opravě s novým motorem, s kompletní generálkou, takže stroj byl asi v pořádku. Občas se řeší záležitost těch přídavných nádrží, které měly pod křídlem. Ano, tam byl asi velký problém v těch přídavných nádržích. Ty nebylo potřeba, aby tam na ten jeho led byly připevněny. Ten led byl jenom plánovaný, jenom krátký, tak nebyly potřeba na přídavné nádrže. Ty přídavné nádrže velice zhoršovaly manévrovací schopnosti toho stroje. Není samozřejmě pravda, že on o tom nevěděl, když jde k tomu letadlu, pokud není úplně slepý, tak tam ty veliké přídavné nádrže samozřejmě vidět musí. Při standardním letu je musí samozřejmě také cítit, to letadlo se chová úplně jinak. Otázka je, proč tam byli, jestli si někdo usnadnil práci, že je nesundal po předcházející misi, nebo jestli byly namontovány pro něco, co, pro nějakou misi, která měla letět po něm. V každém případě tyhle ty přídavné nádrže jsou pro manévrování tohodle MiG-u 15 velký problém, dokonce tak velký, že některé kritické situace tohodle MiG-u se s těmi přídavnými nádržemi nikdy ani netrénovaly, nikdy se ani nesměly trénovat, zkoušet, protože prostě byly vyhodnoceny, jsou tak nebezpečné, že prostě se nebudou ani zkoušet. Ten let, který absolvoval Jurij Gagarin s Vladimírem Seryoginem, jako svým instruktorem, Vladimír Seryogin, trojnásobný hrdina Sovětského svazu, válečný pilot, který měl nalétáno veliké množství hodin v konfliktu ve střetech v druhé světové válce, velké množství sestřelů, jak říkám, trojnásobný hrdina Sovětského svazu, velice kvalitní instruktor, který letěl nejenom s Jurijem Gagarinem, on byl instruktorem všech kosmonautů z prvního oddílu, se všemi, nejenom on, ale další, ale i on se všemi létal, nebyl to žádný jeho osobní instruktor. Ta mise byla velice krátká, 10 hodin 18, start z letiště, jenom přelet do zóny, kde v které měli cvičit, to byla tady ta zóna 20, která byla vzdálena necelých 100 kilometrů od letiště, z kterého Čkalovskoje, z kterého startovali. Nastoupání, přelet do zóny, začátek akce, kterou měli dělat. Oni měli provést několik smyček, v podstatě se tam jenom prolétnout a zase se měli vrátit. Poměrně brzo je ale od Jurije Gagarina jde shlášení řídícímu letu s žádostí o návrat na letiště. Tohle ta žádost přišla dřív, než měla. Oni neměli dolétáno úplně všechno, co měli mít. Původně měli tyhle ty kruhy udělat 4, oni udělali pouze 2. Přesto už žádali o návrat. Žádost o ten návrat přišla zhruba v 10 hodin 30 minut po dokončení té druhé smyčky. Následoval souhlas řídícího létání, aby se Jurij Gagarin vrátil zpátky, že mohou letět naspátek. No a pak už se nikdo v té poslední minutě vlastně neví, co se stalo. Posádka se odmlčela a následně teda byl už nalezen až rozbitý stroj na zemi. V místě té havárie v oblasti vesnice Novoselovo, u které oni havarovali, byly následně samozřejmě objeveny trosky toho stroje. Dodnes jsou tam vidět pobité poškozené stromy, březová alej, kterou oni vlastně proletěli, do které oni se zřítili. Ty stromy tam do dneška jsou bez špiček. Co se tam přesně stalo, bylo záležitostí několika vyšetřování, jak vyšetřování okamžitě po tom incidentu, tak později. Těch variant bylo více, od srážky s ptáky přes srážku s meteorologickým balónem. Nakonec se asi jako nejpravděpodobnější jeví varianta, kdy
se letadlo Jurije Gagarina dostalo do těsné blízkosti s nějakým jiným strojem, který v té oblasti původně vůbec neměl být. Měl to být experimentální Suchoj, který, protože někteří z vesničanů z okolí později vyšetřovatelům potvrdili, že viděli těsně nad zemí letět letadlo, kterému šlehal oheň ze zadní části, což nebyl případ MIGu, který měl motory z boku, takže a tenhle ten experimentální Suchoj opravdu byl uspůsoben tak, že on tam opravdu v té oblasti měl jeden ten experimentální letoun přelétat, ale měl být v mnohem vyšší výšce. Měl být ve výšce několika kilometrů nad terénem. Je možnost, o které se mluví, že pilot tohoto letounu, který tam prolétal, ztratil orientaci a vlastně slétl si níže až pod spodní vrstvu mraku, aby se vlastně podíval, kde vlastně je, aby se zorientoval. A někde právě v té oblasti oblačnosti se dostal do těsné blízkosti. Pravděpodobně ne do kontaktu, protože žádné stopy poškození od cizího stroje nebo zbytky cizího stroje tam nalezeny nebyly, ale jestli se dostal do toho úplavu, zhasl mu motor, on se pokusil pravděpodobně ten stroj ještě zachránit znovu z té spirály, do které se dostali, vyvíst, ale už se jim to nepovedlo. Podle toho, jak byly na tom místě dopadu osekány ty stromy, se potom dokázala sestavit dráha v té poslední fázi těsně před dopadem. Bylo konstatováno, že ten MIG se Seryoginem a Gagarinem těsně před dopadem měl rychlost kolem 190 metrů za sekundu, tedy zhruba těch 680 km za hodinu. Na posádku působilo v tu chvíli přetížení kolem 10 až 11 G, protože oni se snažili vyrovnávat ten let, takže tam to přetížení samozřejmě muselo být. Svislé klesání zhruba 145 metrů za sekundu a úhel dopadu, pod kterým se zarili do té půdy, byl zhruba 50 stupňů. Takže když byste si promítli tu trajektorii toho letu s tím, jak oni vlastně se postupně snažili ten pád toho stroje vyrovnávat a vybírat, tak jim chyběly zhruba 2 vteřiny a asi 300 výškových metrů, možná ani ne 300 metrů, na to, aby se jim povedlo tu situaci zachránit. Bohužel ten čas neměli, bylo to i způsobené tím, že Sověti si řídící létání si nedal nějak moc záležet na přesné předpovědi počasí, a protože ten den, v kterém Gagarin letěl, měli rozbité letadlo, které běžně monitorovalo výšku oblačnosti v těch místech, kde kosmonauté piloti cvičili, tak prostě pilotům dali výšku oblačnosti jeden den starou. Což bohužel byla výška zhruba té nejspodnější vrstvy oblačnosti zhruba o 300 metrů vyšší. Podle té informace, kterou oni měli informaci, že spodní vrstva oblačnosti, z které když vylétnou, tak ještě budou mít čas na manévrování, je zhruba ve výšce 900 metrů. Ve skutečnosti byla necelých 600 metrů. Takže v okamžiku opravdu, kdyby ta výška byla opravdu těch 900 metrů, tak ještě a když se potom zorientovali nad tím terénem, tak by asi to letadlo stihli vybrat. To právě jsou ty chybějící výškové metry, které jim tam chyběly při tom dopadu. Bohužel ta informace byla chybná, takže oni, když vylétli v té výšce zhruba těch 600 metrů, tak už prostě to letadlo srovnat do toho normálního letu a do té záchranné trajektorie se jim nepovedlo. Jak hodnotila nebo jak popsala závěrečná lékařská zpráva
oba piloti měli v krvi poměrně velké množství kyseliny mléčné, to znamená, že opravdu do poslední chvíle naplno pracovali, naplno se pravděpodobně snažili ten stroj zachránit. Na místě havárie, na místě smrti Jurije Gagarina a Vladimíra Seryogina vznikl pamětní memoriál, vznikl tam pomník věnovaný právě dvojici, která tam zahynula. A jako takovou zajímavost, kuriozitku, je tam ten pomník, ten obelisk, kde jsou teda jména, siluety obou dvou pilotů, ale v okolí jsou opentleny a svíčkami a květinami obloženy právě ty břízy, o které ten stroj v té poslední fázi letu zachytával. Tato bříza je jedna z 14 stromů sražených letadlem Gagarina a Seryogina při havárii. Takže ty stromy tam opravdu do dneška jsou kolem nich vlastně připomíná, nebo jsou kolem nich kytičky a ty stromy jsou připomínány jako vlastně takové ty přímí pamětníci té události. V tom místě by měl vyrůst, ale je tam ten podmiňovací způsob, by měl vyrůst velký památník, je tady je návrh, tady je právě ten pomník, který jsme před chvilinkou viděli, měl by tam vyrůst poměrně veliký objekt, ale já myslím, že tohle to už jsou poměrně staré návrhy, které v současné době asi nenajdou naplnění, protože jsou potřeba jejich peníze někde jinde, ale bylo by to určitě zajímavé a hezké místo. Následně byl Jurij Gagarin i Vladimír Seryogin s velikými poctami, poctami hodnými jejich zkušeností. Ale oni totiž oba dva, Jurij Gagarin byl kosmonaut, ale Vladimír Seryogin byl trojnásobný hrdina Sovětského svazu, špičkový pilot, takže i on byl opravdu hoden těch ceremonií, těch oslav, kterými byl poctěn. Na fotografii, jak Valiu Gagarinovou, Valentina Tereškova, tady vlastně maminka Jurije Gagarina. No a tady už záběr vlastně z umístění jejich uren do kremelské zdi. Into the women, the advance of the evening morning, the world engine. Yuri Gagarin, the first spaceman, was there, killed in a plane crash. With him on that tragic flight was Vladimir Serin, test pilot. Gagarin and his comrades were given a full military funeral. The Russian people, the Soviet chief of state, and fellow cosmonauts paid their last respects. Gagarin's widow and children were accompanied by spacewoman Valentina Tereshkova. Seri Gagarinovi. Tak to byl životní příběh Jurije Gagarina, prvního člověka, který se do toho vesmíru podíval. Pojďme se teďka ještě podívat na celý ten oddíl, jak jsem říkal, 20členný oddíl, který oficiálně byl založen, oficiálně vznikl rozkazem 7. března roku 1960, byť fakticky už ti kosmonauté tam pracovali od 25. února, takže o několik dní už předtím, ale formálně vznikl až toho 7. března. 20 vojenských pilotů vybraných z původní skupiny
čítající více než 200 různých jmen, které byly postupně vyčištěny jak KGB, tak NKVD a všemi těmi jejich složkami, protože řada těch lidí, byť to byli piloti, tak nebyli hodni následně létání do vesmíru. Nakonec z toho oddílu 20členného se dostalo do vesmíru 12 lidí. 8 dalších se do vesmíru nikdy nepodívalo. Tady máme těch 12, tak jak vlastně postupně létali. Takže samozřejmě Gagarin, druhý Titov, Nikolaj Popovič, Bykovský. Tady za Bykovského bychom teda ještě vložili Valentinu Tereškovou, která nebyla součástí toho oddílu. Ta tam byla přidána navíc, takže ta letěla vlastně společně s Bykovským. Potom Beliájev s Leonovem, první výstup do volného kosmu, Alexej Leonova, Vladimír Komarov, potom Sojus 1 a tragická havárie první kabiny Sojuzu při návratu. Chrunov, Volinov, Šonin, Gorbatko. Z tohohle oddílu, z těch lidí, už jsou živí pouze Valerij Bykovský, ten je věčnej, a Boris Volinov. To už jsou jediný dva, kteří z toho oddílu... Jo, Alexej Leonov samozřejmě ještě, takže tři. Alexej Leonov, takže z tohohle oddílu žije už pouze trojice. Ti se všichni minimálně jednou do toho vesmíru podívali, v případě Gorbatka třeba třikrát, ale většina z nich jenom jednou, maximálně dvakrát. Zbývajících 8 členů tohohle původního oddílu se do vesmíru z nějakých důvodů nedostalo. Čtveřice z nich, přesněji, Valentín Bondarenko, ten úplně nejmladší člen toho oddílu, ten zahynul ještě před letem Jurije Gagarina, když vlastně krátce před startem Gagarina konci března roku 1961 uhořel při tragickém požáru v hermetické kabině, v které byl několik dní. V kabině naplněné kyslíkem se mu znítil smotek vaty, kterou omylem odhodil na plotinku vařiče. Utrpěl velice těžké popáleniny, na které následně zemřel. Další tři, Varlamov, Kartašov a Zajkin, byli z oddílu odejiti z různých zdravotních důvodů. Valentín Varlamov při jednom koupání, kde bylo v jistě kosmonautů, si špatně skočil do vody, poškodil si velice vážně páteř. Neochrnul, ale bylo to takové zranění, které mu neumožnilo pokračovat v tom oddíle. Kartašov, Zajkin, zdravotní problémy. Kartašovovi se tvořily podlitiny při přetížení na centrifuze. Dneska už by to pravděpodobně nebyla problém, který by vyloučil toho kandidáta z oddílu. Tehdy se to bralo velice přísně, takže kvůli tomu Kartašov skončil. No a u Zajkinovi našli žaludeční vředy, což samozřejmě je docela problém u kosmonautů. Ta další čtveřice, tam byly spíš disciplinární důvody, nebo přesněji Mars Rafikov, ten prostě nestíhal ten výcvik a byl odejít, protože byl prostě pomalý, nezvládal to. No a tahle ta trojice, Nelyubov, Filiatěv, Anikejev, byla odejita z disciplinárních důvodů, z příběhu, o kterém si za chvíli povíme. Všichni tři byli z oddílu vyloučeni kvůli alkoholu. Všechno to zapříčinil právě Grigory Nelyubov, na kterého se teďka krátce podíváme. Grigory Nelyubov byla taková zvláštní postava sovětské kosmonautiky. Tady ho máme na fotografii oddílu, části prvního oddílu právě s Koroljovem, a tadyhle ten člověk vzadu uprostřed je právě Grigory Nelyubov. No a když se tahleta fotografie později objevovala v publikacích, tak vypadala už trošinku jinak.
Grigory Neliubov zmizel, Grigory Neliubov zmizel z více fotografií, nejenom tady z té jedné, z těch fotografií mizeli i jiní lidé, ale z těch kosmonautů hlavně teda především on. Grigory Neliubov byl člověk, který byl původně v té první trojici, s kterou se počítalo pro první starty lodí Vostok. První let Vostok 1, na prvním místě Jurij Gagarin, na druhém místě jeho záložník German Titov a na třetím, jakoby druhý další záložník kosmonaut byl Grigory Neliubov. Takže samozřejmě po letu Jurije Gagarina byl předpoklad, tak jak se to dělá v té kosmonautice dodnes, že se ta pozice pouze posune a že na první místo se dostane German Titov, na druhé Grigory Neliubov a na třetí bude doplněn někdo další z toho dílu. Nestalo se tak. Vostok 2 letěl German Titov, ale jeho náhradníkem byl Adrián Nikolájev a Grigory Neliubov byl opět na tom třetím místě. Vostok 3 potom letěl Adrián Nikolájev, jeho náhradníkem byl Popovič, ale Grigory Neliubov tam už v té době nebyl, protože on v té době už pochopil, že bude těžce se dostávat do letové posádky nebo do kabiny některého Vostoku. No a asi by nakonec se do toho vesmíru, kdyby vydržel, tak by se na toho vesmíru nakonec možná dostal. On byl opravdu asi dobrý, s tím jeho výcvik byl opravdu kvalitní, protože přes ten problémy a přes to bohemství a hauzroství jeho, které měl, tak pořád byl mezi těmi nejlepšími. Svědčí o tom to, že sice na třetím místě, ale pořád byl v těch letových nominacích. Potom ale na podzim roku 1962 se udála velice nepříjemná věc. Trojice kosmonautů Neliubov, Anikiev a Filiatěv se vracela z vycházky na základnu a na nádraží, na stanici železniční se setkali s vojenskou hlídkou. No a vznikl tam nějaký konflikt kvůli ústrojové nekázně a asi kvůli dalším věcem. No a skončilo to tím, že kosmonauté odešli a velitel té hlídky, mladý důstojník, který těžko snášel to, že se na něj vytahovali tři mlaďasové, kteří o sobě tvrdili, my jsme kosmonauté a kdo je víc, tak se rozhodl nenechat tento konflikt úplně usnout. Ještě byl učiněn pokus, že když se Grigory Neliubov, hlavně on, protože on byl hlavní v tom konfliktu, omluví tomu veliteli té hlídky, že se to podaří ututlat, že se to podaří sklidnit. Neliubov to odmítl, takže následovala oficiální zápis, oficiální stížnost a vyšetřování, které původně odnesla, na druhou stranu, které původně nejdřív odnesla dvojice Anikiev a Filiatěv, kteří byli paradoxně z toho oddílu vyloučeni dříve než Neliubov, ale přesto pár dní za nimi odešel, byl z oddílu odejít i Grigory Neliubov, odešel ke své jednotce, u které létal před příchodem do oddílu kosmonautů. Píše se o tom, že samozřejmě velice těžce nesl potom každý filmový záznam, informaci nebo novinovou informaci o tom, že další a další kosmonauté z toho oddílu, v kterým on původně byl, vylétli do vesmíru. Každému, kdo byl ochoten poslouchat, tvrdil, že i on byl kosmonaut, že i on měl letět do kosmu. No ale otázka je, jak hodně mu to lidé věřili. Jeho život potom skončil o rok později, když se pokusil zastavit rozjetou lokomotivu. Pravděpodobně to byla sebevražda.
ta jistota tam není, mohla to být nešťastná náhoda, ale s velkou pravděpodobností to byla sebevražda právě s tím, že už si uvědomoval, o co přišel, že opravdu vlastně všichni z těch jeho kolegové, i ti, kteří v tom výcviku byli daleko za ním, už v tom vesmíru byli, kdo se do toho vesmíru dostali a on vlastně takhle hloupě o to přišel. Velice smutný příběh je právě příběh Valentina Bondarenka, který uhořel v březnu roku 1961, nebo byl těžce popálen právě v té kabině, kdy absolvoval několikadenní izolační test. A protože tehdy to bylo tak, že kosmonaut, který tam ten izolační test v té kabině absolvoval, tak tam sebou měl konzervy a plotinkový vařič a sám si tam to jídlo kuchtil. Takže těsně předtím, než ten experiment skončil, si Valentin Bondarenko ze sebe začal sundávat lékařské kontakty, které na sobě měl a které byly přilepené a vlastně to přilepení si čistil benzínem namočeným, nebo vatovým žmolkem namočeným v benzínu, no a jeden ten žmolek právě nešťastnou náhodou odhodil špatně, ne do koše, ale na plotinku toho rozpáleného vařiče v kabině naplněné kyslíkovou atmosférou, to okamžitě chytlo. Technikům, kteří byli těsně u té kabiny, se ještě podařilo ale tu kabinu za nějakou chvíli snížit ten tlak tam a otevřít ji, ale Valentin Bondarenko utrpěl tak těžké zranění, tak těžké popáleniny, že jim nakrátce na to podlehl. On dlouho na svém pomníčku na hrobě nesměl mít informaci o tom, že byl členem oddílu kosmonautů, ta tam byla dopsána, doplněna až po nástupu Gorbačeva a otevření informací o těle těch lidech. Do té doby tam byla informace jenom o tom, že prostě to byl vojenský pilot, který tragicky zemřel. A až později tam bylo doplněno právě, že vlastně byl i členem toho prvního oddílu. Jak je to, úplně se blížíme ke konci, jak je to vlastně s tím, jestli Jurij Gagarin vůbec v tom vesmíru byl a nebo nebyl. Nám se teďka blíží 50. výročí přistání lidí na měsíci, takže my budeme teďka otevírat i tématu, jestli jsme vůbec byli na měsíci. No tohle to je vlastně ta tématika předcházející, jestli teda ten Gagarin vůbec v tom vesmíru byl, jestli vůbec my do toho vesmíru létáme, jestli to není všechno jenom fikce. Na tu naši plochou zemi by se přece létat nedalo, že jo, do vesmíru. Takže jedním z těch, kteří v té době tyhle konspirační teorie velice zdařile a zdárně a mohutně přiživovali, byli bratři Achille a Giovanni Battistovi, Italové, kteří zapálení radioamatéři, kteří zásobovali tisk a zásobovali novináře, kteří byli ochotní jim naslouchat spoustou, nejenom v době v roce 57 o letu Sputniku 1, následně o letu Gagarina, ale i později o dalších věcech. Oni byli jediní, kteří dokázali chytat zprávy z vesmíru, které nikdo jiný na světě nechytil. Takže tehda okolo letu Jurije Gagarina jsme dostávali do informací. Ta první mluvila o tom, že už 2. února roku 1961, takže více než 2 měsíce před tím datumem 12. dubna, kdy teda se my bavíme o letu Jurije Gagarina, takže už toho 2. února neznámý kosmonaut zemřel během kosmického letu, protože bratři Battistové zachytili nekódovanou komunikaci, na které je jednoznačně slyšet dýchání a selhávající zvuk srdce, tep srdce. Takže to měl být už 2. únor, kdy teda měli údajně se do vesmíru podívat někdo, o kom nevíme vůbec nic. Podotýkám, že Američané, kteří v té době Baikonur velice podrobně a velice dobře monitorovali dálkově z Turecka, z Iránu,
následně potvrdili, že v ty konkrétní dny nic z Baikonuru nestartovalo, nic takového, co by mohlo, co by bylo tak velká raketa, by mohla letět do vesmíru s kosmonautem. Druhý datum už předchází víceméně těsně 12. dubnu. Je to 7. duben roku 1961 a podle toho téhleté informace by prvním kosmonautem světa měl být ne Jurij Gagarin, ale Vladimír Iljušin, syn známého konstruktéra, sovětského konstruktéra letadel. Vladimír Iljušin měl být tím, který kdo to 7. dubna do toho vesmíru zlétl. Oblétl Zemi třikrát, ale při nepovedeném přistání skončil v Číně, dopadl do Číny a těžce se přitom zranil. Tady v tom je malinká pravda, je v tom, že v té době opravdu Vladimír Iljušin byl v Číně a léčil se tam. Ale nebylo to po neúspěšném kosmickém letu, bylo to po jeho dopravní nehodě, kdy těžce havaroval s autem a pravděpodobně přes konekce svého otce se dostal až do rukou čínských lékařů a do nějakého rehabilitačního ústavu, předpokládám asi kvalitního v Číně. Takže tady je malinká pravda, tam mluví, to je ta Čína. No a pak máme 12. duben 1961 a tam jsou ještě možné dvě varianty. První mluví o tom, že ano, 12. dubna letěl Jurij Gagarin, nebyl teda prvním kosmonautem světa, byl až druhým, ale protože úspěšně přistál, tak byl vydáván za toho, za tu celebritu, protože tu skutečnou celebritu, která se přitom potloukla šeredně, Rusové, Sověti nemohli v té době použít. Druhá konspirační teorie mluví o tom, že toho 12. dubna ten Jurij Gagarin vůbec do toho vesmíru neletěl, že to bylo v podstatě jenom takové krycí datum, kdy vlastně Rusové zlegalizovali ten nepovedený let z toho 7. dubna a vlastně to řekli, že to bylo o týden později a že to byl Jurij Gagarin, který ovšem podle tohohle se do toho vesmíru ani nepodíval. Já vím, že to jsou samozřejmě hodně konspirace přitažené za vlasy, ale takhle se o tom svého času právě díky informacím, kterými ty média byly zásobovány, i od bratrů Batistů mluví. Opravdu zvláštní postava je Vladimír Iljušin, člověk, který byl velice činný celý svůj život, zemřel před pár lety teprv. On nikdy kategoricky nevyloučil, že byl kosmonautem, ale nikdy to nepotvrdil. Opakovaně byl ochoten si domluvit s novináři a s filmovými štáby rozhovory na tohleto téma, ale většinou v podstatě nikdy pak na ten rozhovor nepřišel, takže vždycky je nechal tam samotné. On si to užíval, jak se to kolem něj točí, ale nikdy nezadal on osobně sebemenší důvod k tomu, aby se tvrdilo teda ano, Vladimír Iljušin byl ten první, který do toho vesmíru opravdu letěl. Byť samozřejmě pochopil, že jakékoliv zapírání nebo jakékoliv popírání z jeho strany by bylo zbytečné, tak to pouze nepotvrzoval, ale ani nevyvracel. Tak, to je z mé strany zhruba všechno, co jsem vám k tomu chtěl říct. Snažil jsem se vejít se do nějakého rozumného času. 12. dubna si připomeneme opět to kulaté, ten výroční den letu Jurije Gagarina, ale připomeneme si i výroční den startu prvního raketoplánu, potom 20 let později. Teď vám teda děkuji za pozornost, popřeji vám krásný den, dáme si teďka teda pauzu, jsi mi si říkal. Tak děkuji za přednášku.
Tak a teďka už zahajíme tu diskuzi, takže prosím, Petr. Já tady mám takovou připomínku. Strom, který byl označený, jakože ho přerazil Pepper, tak podle mě mohl mít maximálně 40 let. A to je trošku problém, protože stromy, které byly na tom obrázku předtím, už podle mě jako kolem 30-40 let měly. A taková bříza, která má nějakých 70-80 let, tak už má přes metr v průměru dneska. No, to znamená, myslím si, že tam zafungoval takový ten mýtus toho, který tam větší stromy, které byly někdy zlomený, ale že ty břízy, které tam teďka stály, tak už nežijou. Neuměl to odpovědět. Já úplně přesně nevím, jak jsou ty fotografie staré. Oni můžou být i starší, jo? To nemusí být čerstvé fotografie, co jsem tam ukazoval. Jo? Ale máš pravdu, že ty břízy nevydrží tak dlouho, neumím odpovědět. Takhle, takhle se to ale jako poměrně často o tom, o těch, těch 14 stromů. Ježiť. Ale že už to jsou variant verze 2 a verze 3 v některých případech. Jo? Dobře, nevím, neumím odpovědět, neumím. Ještě je takovou jednu věc, že Pavel to fakt vždycky líčil vlastně ten problém s tou rotací, který kabině, když padá do atmosféry, takže to šlo o závadu na PDU 1, což je vlastně ten motor pro deorbit, který byl na anilí, který měl těch pět trysek, s kterýma se jim manévrovalo, a že prostě jedna ta tryska jako to odcházela do strany, že prostě tam bude furt utíkal ten plyn, jako dokud to nevletěl do atmosféry. Je to jako, že ten předpoklad, to sekání těch drátů, že byl vlastně špatně, že to vlastně jako fungovalo normálně, ale to bylo tato závěr. Že se to pak ještě opakovalo, který právě u těch reškulových. To se přiznám, že se musím povědět, to takhle nevím, jo. Já vím, že, tam, že tam s motorem nějaký problém byl, ale já myslím, že ona se, ta kabina rotovala, ale tohleto neodpojení určitě, ten konektor se prostě nerozpojil, to je fakt. U Tereškový to bylo něco jiného, u Tereškový se dodatečně nahrával program, že jo. I během jejího letu, to je jedno z mála, co zvládla naštěstí, že až během jejího letu zjistili, že vlastně ten program, který tam je na to přistání, pro ty motory je špatně. Že by ji naopak poslal někam do horoucího vesmíru, místo na Zem. Takže ještě během letu, během toho necelého třídenního letu vlastně měnili, přehrávali tam program. Program, no tak. Tu sekvenci těch příkazů, která tam měla pro mě. No dobře, tak jo, tak nějaký zjednodušený program. Pana Vara, dotaz na přítomné biologii, jestli ty břízy na kříři nerostou o dost pomalej. Já slibuju, že si ty břízy nastuduju. Já jsem to, mě to nenapadlo. Já si myslím, že jsem to nějak takhle neřešil, jo. Já říkám, já to neumím takhle posoudit, já je tady najedu zpátky na břízy. Ono je otázka, co zatím, jak je tam silnej strom, no není to moc silnej strom, to je pravda, no. To bylo se být hodně velký písmena a vidět tlustý dráty. No tak podle toho chodníčku vidíme, že není, že to není nic jako speciálně mimořádně velkýho. Dobrý. Já jenom teda, pan kolega mě tamhle ještě vzadu, když jsme se tady bavili o letu na měsíc, tak mě tady připomněl, tady je ta kurios zajímavost, když jsme teda u měsíce, že jo, návrh ruského přistání na měsíci, protože oni tou jejich technikou věděli, že tam nejsou schopní dostat tu trojčlennou posádku, tak jako Američané, kdy jen zůstává na oběžné dráze, dva přistávali. U Rusů by to bylo tak, že by vlastně v tom lunárním modulu přistával solo kosmonaut a problém samozřejmě v případě pádu na záda varianta želva, že jo, že která vlastně není schopný se zvednout, takže vlastně ten kosmonaut by tam kolem sebe měl tu speciální obruč, to je vidět i na tom skafandru, co je v muzeu v Moskvě, že vlastně ten skafandr má jako obruč, takže pokud by ten kosmonaut vlastně spadnul na záda, tak ta obruč nedovolí, aby na těch zádech zůstal, vlastně přes tu obruč by se dokázal překulit na bok a tam z té pozice už by se dokázal zvednout, ale
To je jen taková, že jsme se tam o tom teda, že to tady zaznělo. Tady se někdo... Tamhle vzadu byla otázka. Vy? Ne, ne, asi ne, tak. Ne, ne, ne. Tak my třeba ty, no. Tak len by som dodal ešte k pánovi kolegovi, že skutočne pri lete Tereškovej nemožno hovoriť o riadení počítačmi, ale boli to vlastne jednoduchové analogové kontrolery na princípe napríklad potenciometrických komparátorov, takže dá sa hovoriť o prenastavení, nie o preprogramovaní, to len na okraj. No, ale k veci. Nie je možno známe veľmi, kto nebol na vojne, že Gagarin prenikol aj do československej ľudovej pseudokultúry. Totiž jeden zo spôsobov šikanovania bol tzv. Na Gagarina. To sa mladý bažant zavrel do šatnej skrinky plechovej, ktorá sa vyhodila z prvého poschodia. Jo, tak. No ale dotaz serióznejší. Je problém iste utajiť a zrejme sa to nestalo orbitálny let. Ale viem, že už v roku 1949 v Sovietskom zväze bol navrh suborbitálnej rakety s guľovou kabinou, kde dvaja mali sedieť naproti sebe. Je možné, aj keď to nikdy Sovietský zväz nepriznal, že boli uskutočnené nejaké neoficiálne suborbitálne lety? Ja myslím, že ne. Protože v té době jako no, na suborbitální by asi ta R7, ale na dvoumístnou kabinu by to bylo asi slabý. A podle mě neměli dostatečně silnou nosnou raketu, ale teďka si nedovedu odhadnout, jak ta kabina musela být velká. Takhle, vemte si, že do kabiny Vostoku narvali 3 lidi nakonec, že jo, jako ve Voschodu potom s nepatrnýma úpravama, ale ta kabina je stejná. Takže, ale nevím, neslyšel jsem o tom, že by tam něco zkoušeli, ale v tom, co oni utajujou, je to možné. Ale zase na druhou stranu, teďka, já myslím, že teďka už se ty věci z těch archivů znají, vědí skoro všechny. Oni se tam ty archivy potom Gorbačovi poměrně uvolnili, otevřeli a lidi jako Železňákov a tyhle ty s těma archivama prošli velice podrobně. A těch, že by tam byl celá větev, celý jeden program nějakých suborbitálních letů, který by se neobjevil doteďka, který by zůstal utajený, si nějak dost dobře nedovedu představit, nebo nemyslím spíš. Michal? Já to jenom bych chtěl mít, doplnil ještě jsem tam měné rakety. Tak ta R7 v podstatě byla připravena, dá se říct krátce předtím, než vynášela Sputnika, pak byly teda ty první lety, to znamená mezi tím, sice byly starty, ale ty byly prostě tak sledovaný a těch startů zase nebylo tolik, že bylo prakticky nemožný něco takového utajit. Jinak samozřejmě Sověti Rusové dělali nějaký zkušební starty s menšíma raketama, třeba sepsama už v 50. letech, ale i ty vojenské rakety před tou R7 měly podstatně nižší nosnosti nebo byly konstruované na dopravu při nějaký hlavice a tam ta nosnost byla i z hlediska toho konstrukčního někde u těch hlavic prostě do tuny a ta konstrukce nebyla uspůsobená a tak dále. A kabina pro člověka i pro suborbitální let by nebyla i pro jednoho o nic menší, o nic lehčí, než byla ta kabina toho Vostoku. V podstatě stejná by musela být. V podstatě v tu chvíli můžeme vyloučit jiný typy raket před tou R7, protože ty prostě neměly tu nosnost, aby unesli nebo mohli vyníst byť na mnohem menší výšky jakoukoliv kabinu s člověkem, takže z hlediska těch nosičů je to prakticky rovnoučené. Ano, přes nosičovi se to asi opravdu dalo takhle dohledat. No, já jsem řekl, že Korolev udělal pokyn, když dva pokusy byly úspěšné, teprve třetí, když ty byly úspěšné, mohl z člověk. No, takže lípe dva úspěšný pokus a potom teprve pustil člověka. Víte o tom nějak, nebo je to napravdě založené? Tak vždycky máte nejdřív nepilotovaný lety, že jo, ve všech programech s jednou jedinou výjimkou amerických raketoplánů.
vždycky ve všech kosmických nosičích máte celou sérii nepilotovaných testovacích, že jo, kvalifikačních, až pak tam posadíte člověka, vis i Dragon teďka třeba. Jediná výjimka je americký raketoplán, kde vlastně při prvním startu tam seděl člověk. To je jediná. Jinak i tyhle ty rakety, samozřejmě Vostok, a ty všichni měli samozřejmě nepilotovaný starty předtím. Přístroje tam byly, měřáky, že jo, ale... A druhý dotaz bych měl, že mě zarazí to nadšení těch pilotů, těch kosmonautů, oni šli v podstatě jako na risk, že tam zahynou. Takže to bylo jako věřili té technice, nebo jako nadšení. Víte co, já na tohle to vždycky odpovídám, proč lidi lezou na Mount Everest, teď už je to vejlet, teď lezli. Proč chodili Amundsen a tyhle ty na severní pól, to je prostě výzva. To je prostě výzva, kdo to asi nemá v sobě, tak si to asi neumí dost dobře jako představit, jít prostě do toho, když si říkám, sedněte si prostě na 70-metrovou trubku naplněnou výbušným palivem a nechte to pod sebou zapálit, že jo, to prostě s normálním lidským uvažováním nemá nic společného, to jsou ty lidi, jsou opravdu v tuto okamžiku posunutý trochu a samozřejmě musí tomu věřit. No, díky. S Gagarinem spojovaný osud Komarova, toho koně, který měl na tu havárii. Já jsem byl dokument, že tam bylo prostě udělané z něho jako, že přistál a že prostě nějak abduci, že tam se stalo neštěstí, že odváželi už tam Baikonuru. Ale že to tak nebylo, ale prostě havarová kvůli technické závadě. Jo, takže ten led jako byl vlastně neúspěšný, co jsme chtěli před světem přiznat. Tak Gagarin to věděl, údajně se zasazoval u Brežněva, aby tuhle tu věc prostě dal do pořádku a udělal z toho člověka hrdinu, protože on umřel jako hrdina. Jak by to bylo? Tam je, k tomuhle se váže i ten příběh, kdy vlastně Gagarin chrstnul Brežněvovi to šampaňské do obličeje, že jo. A následek toho pak havaroval sám letadle, že jo, ale to jako bych nechtěl se tady do těch teorií pouštět. Co se týče Komarova, ne Komarov, ale v podstatě tam asi všichni věděli, že ten Sojus je nedodělaný. Ten Sojus nebyl připravený, stejně jako to věděli Apoláci u jedničky Apola, u těch prvních Apol, vis Grissom a ten Citron píchnutý prostě na tu velitelskou sekci. Oni samozřejmě tušili, že to je špatně, ale ten spěch tam byl, u těch Rusů ten spěch toho Sojuzu byl jasně daný kulaté výročí VSSR a prostě poletíme s novou kabinou. Tam se mluví o tom, že kvůli potom odkladu, že vlastně ten padákový systém navlhnul, že ta kabina byla špatně uložená a že ten padák vlastně navlhnul a díky tomu se nepodařilo vlastně vymrštit z toho pouzdra. Ta oficiální verze je, že vlastně se pouze zamotal, že se nenafouk, ale ta sekvence, kdy vlastně má nejdřív se odhodit ten vadný hlavní padák a teprve potom má vyletět ten záložní, ta prostě selhala a ten záložní padák vlastně vyletěl do toho neodhozeného hlavního padáku, no a zamotalo se to všechno a ten Komarov šel vlastně nebržděně dolů. Ty záběry jsou známý, ten, jak tam toho Komarova, že jo, takový ten spečený kousek něčeho, což měl být chvíli předtím kosmonaut, že ho vezou. Je pravda to, že to třeba na to, částečně třeba k vám, k vašemu dotazu, na toho mrtvého Komarova se byli a snad údajně povinně podívat všichni kosmonauti. Jo, jako... S tím, jako aby, nevím, jak to bylo myšlené, jako jestli takhle můžete dopadnout, když budete zlobit, nebo jako, z jakého důvodu, ale byli mu zdát čest, že jo, ale jako, taky toho nemusí být moc příjemný. Co se týče toho, ten Gagarin se opravdu ten let snažil zastavit, toho Sojuzu prvního, zastavit celý ten program, aby se to prostě dodělalo. To se mu nepovedlo, tam jsou pak takové ty zvěsti, takové ty řeči, jako že Komarov to věděl, že tam zemře, ale přesto do toho šel, protože kdyby si
zjednodušeně řečeno, zlomil omylem ruku, aby nemusel letět, tak by do té kabiny si sednul Gagarin jako jeho nejlepší přítel a letěl by Gagarin. Gagarin by neletěl. Gagarina by si tam nedovolili, letěl by někdo další. Ale prostě takhle to bylo. Zase my už se nedozvíme asi nikdy, jak to tam bylo přesně. V každém případě tam byla ta technická, jako základ je ta technická závada. Ta loď zlobila už od startu, tam byl problém při tom startu, během toho letu. Vyvrcholilo to prostě tím malérem. Jo. Nic tady nefunguje, že jo, ty výkřiky Komarova. Jestli to je pravda nebo není zase. To jsou takový ty věci, které jsou vyčtené někde, které se prostě předávají. Takže takhle, já si myslím, že osobně by Gagarina nikdy třeba do toho Sojuzu prvního neposadili, i kdyby Komarov nemohl letět. Tak tam byl právě ten třetí někde v nějakým pořadí. Jako z hlediska výcviku, ano? Ano. No, z výcviku, v případě Gagarina ne z hlediska výcviku, v případě Gagarina z hlediska jeho hodnoty. Že si ho chránili a pak si ho nechají zabít v MIGu při obyčejným cvičným letu, to už je zase něco jiného, že jo, ale a zase jakoby šlendriánem toho špatně určen, špatně oznámený vejšky ty oblačnosti, jo, prostě, ale to je všechno kdyby. Jestli tam ten člověk, ten další pilot opravdu byl, no ten se tím chlubit nebude samozřejmě nikde, že jo. Oni údajně se ví, kdo to byl, protože ten let byl známej toho Suchoje, který tam přelítal, ten Suchoj 11 nebo kolikátka to byla, přiznám, nevím přesně. Ten let je normálně zdokumentovaný, to letadlo tam opravdu se v té oblasti pohybovalo, ale mělo se pohybovat, ten Gagarin byl někde ve 3000 metrech a ten Suchoj měl být, mám dojem, že v 11 000. Takže ho měl být vysoko nad nima, takže je v podstatě nemělo ovlivnit. Ale právě proto, že ty lidé v tom okolí vlastně viděli to letadlo, ten typický tvar, když jim pak ukazovali ty obrázky, takže prostě to nebyl ten MIG. A navíc tam o kus dál cvičili právě Leonov a další a slyšeli právě dvě rány tehda. Právě slyšeli ránu, která podle nich byla přechodem na zvukovou rychlost, což byl ten Suchoj. To MIG nemohl být, ten není nadzvukový, že jo. Takže zase oni to poznají, že jo, zase ty piloti. Takže jediný nadzvukový letadlo tam byl ten Suchoj v té oblasti. Takže opravdu možná byl nízko. Dneska už se zase lítá asi trošinku podle jiných přístrojů, než oni měli k dispozici. A jestli se opravdu zalítnul podívat níž, kde je, a dostali se někde do nějakého, prostě s tím MIGem do toho úplavu za tím Suchojem, těžko říct. Ale je to v podstatě taková asi taková základní teorie, která tu smrt vysvětluje. Ano, ale není to tak jsme měli taky předmět teoretická mechanika, učil nás to člověk, který byl nesmírně zajímavý a který já na nějakých těch programech počítá třeba, kolik přepážek musí být v tom progresu, aby to příliš nerotovalo při té automatické manipulaci. A to takový fajnový výpočty, implozí počítala, tak teda. A on tady, pokud se týká tohoto letu, tak on říkal, že tam strašně těžký bylo najít správný materiál, ze kterého se vyrobí ta tryska. Tam jsou lidé takový do oranžova, že jo, on říká, to ta speciální slitina bronzu a teď říká, proč? Ona, totiž ta plazma při nadzvukových rychlostech je strašně nestabilní. To se vědělo, že já musím mít parabolický zrcadlo a dostat, aby urychlil ten plyn a ten mi vlastně největší sílu propůjčuje, když ten neuspořádaný pohyb se mění v turbulentní, že jo, já musím dát do toho ohniska a tu parabol. Ale to je všechno dobrá teorie, tam stačí pár zlobivých molekul a prostě ta raketa ztratí tak, že to vidět na tom startu, nějaký ty americký druhice, kdo se takhle zvedne, že jo? A teď se v tom zvuku zastaví, protože tam přijde to rodění v turbulentní a pokud ztratí tak a to. A on říká, že tam je strašně důležitý závislost mezi tím palivem a tím mikropovrchem těch trysek, že to se počítá pomocí speciálních trenatinálních řekl, samozřejmě, takže to je dneška utajovaný. Ale říká, že nenáhodou má tu barvu, jak tam vidět kosmonauti, že to není pro parádu, ale jo, že to jo, musí jo. Být
a ten mikropor musí odpovídat tomu typu paliva, aby nedošlo, aby se minimalizoval těch počet zlobivých molekul. Ne, akorát, že to je všechno v rozporu s realitou. Ten dron se tak kvůli tomu, že dobře vede teplo, protože ten reaktorový motor má regenerativní schlazení. To palivo protéká celým tím motorem. Takže v té bezpečnosti jde o to, že ruský motory mají nosnej pár zvenčí, ten pevný. A ten vnitřní, který vede teplo, tak je právě z toho dronu. Proto je to tak. Ne, to. A co se týká turbulentního proudění? To je už Volkswagen, že tím se... Ne, Volkswagen to nacení železné, jako ocelí, ale... Ne, ale to vedení spalívá, který to tady. Co se týká proudění, tak myslím si uvědomit, že za kritickým turbulentním není turbulentní proudění, protože tam je supersonický až hypersonický proudění. To znamená, že ve skutečnosti tam už se molekuly nechovají tak, jako jsme zvyklí, ne, že by tam byl nějaký laminární proud. Tam prostě jde o to, že tam lítají podle pravidel prostě tepelné. Proto to má tvrdý paraboly, protože ono to vlastně odráží ty jednotlivé ty molekuly dál. To není věc, která by plynula jako takhle podle těch stěn. Ty molekuly se musí pohybovat laminárně. Nemůžu se pohybovat laminárně, laminární proudění je pro podzvukové rychlosti. To prostě, tohle jsou věci, které nemají vlastnosti. Tady jsme v podstatě u aerodynamiky, která se blíží nějakému newtonovskému modelu aerodynamiky. To vůbec není ta aerodynamika, kterou známe jako tady z letadel. Jo, tam nejsou vůbec věty typu laminární proudění, tam vůbec nepatří do toho. No, musí se prohybovat paralelně vzájemně mezi sebou. Tak, když to chcete spíš. Laminární proudění je, když se ten vzduch pohybuje jako masa, ale to se tady neděje. Ne, ale ty molekuly se musí pohybovat paralelně. A při nadzvukových rychlostech je plazma vysoce nestabilní. Opravdu ona ztrácí to laminární, to paralelní proudění, když to nazveme tak, já musím to říkat laminární. Dobrý. Pane Rýba, já se chtěl zeptat na jednu úplně odlišnou otázku. Tam byli ti dva italští radiamatéři, kteří zpochybňovali něco. A jestli jsem dobře zaslechl, oni zpochybňovali i první Sputnik? Tam úplně ho nespochybňovali, oni byli jedni z prvních, kteří chytali ty signály. Protože proč? Protože první Sputnik tady odvysílal z poměrně nízký vejšky, zachytilo ho tady v Československu hejno radiomatéru na zařízení inkurantní z druhé světové války. Jo, to nebyl žádný problém ten Sputnik chytit. Ne, oni to chytali od Sputniku, už ty informace chytali, ale tam ne, to se možná se špatně vyjádřil, tam to snad Sputnik nespochybňovali. Oni pak hlavně se to jméno si udělali na tom Gagarinově, na těch letech kolem toho Gagarina. Ono tam pak měli nějakých víc, ještě nějakých konfliktů, jakoby nachytaných právě z těch jejich přístrojů. Já bych tadyhle teda ještě, než na to zapomenu, tam jsem nechal pár letáčků. Možná jste postřehli, že už máme zveřejněný, že tak předevčíře jsme zveřejnili program návštěvy Andrew Feustlack, už o tom smím mluvit. Oficiálně, teďka to bylo utajované. Andrew Feustel s manželkou přijedou do České republiky na oficiální pozvání Akademie věd 5. dubna. Budou tady, budou mít program zhruba do poloviny dubna. Máme několik připravených akcí s nima. Budou v sobotu, hnedka tu sobotu, to je nějakého 6. nebo, ne, sobotu, jo, 6. ano. Oni přijedou 4. vlastně, ve čtvrtek, v pátek jsou v Praze, v sobotu 6. s nima bude velký Hyde Park, Daniel Stach si je bere do Hyde Parku, v podstatě to bude pokračování toho Hyde Parku, co byl v dubnu, kdy Andrew byl na Mezinárodní kosmické stanici, Indira byla tady v Praze, synové byli v Montrealu a všichni si povídali společně, tak tentokrát budou teda přímo ve studiu. V neděli je velká beseda s veřejností v pražském planetáriu.
pak je nějaký další program, který si úplně nevybavuju. V týdnu je tam potom Olomouc, Ostrava. Úterý je Olomouc, středa je Ostrava. Tam si ty datumy dopočítávejte. 12. v pátek je v Brně, takže bohužel já jsem se sice snažil, kdyby to vyšlo programově, že bych vám ho zařídil do planetária, ale ten program prostě je postavený tak, že bude v té době v Brně, takže bude v Brně v planetáriu. Všude jsou besedy pro veřejnost, všude jsou nějaké vzdělávací programy. Takže oficiálně nám přiveze ukázat toho malého krtka, kterého tam měl teďka sebou ten půl rok na vesmíru. Takže tím vás chci pozvat tady na tom letáčku, jak si chybí adresa webová www.krtek2018.cz. A jinak samozřejmě Facebook, Akademie věd, Astronomického ústavu, ty se budou teďka poměrně hodně, ale pokud si dáte www.krtek2018.cz, tak tam ty informace už teďka visejí, ty základní, teď se tam budou objevovat ty jednotlivá další města, ale vás asi bude nejvíc zajímat ta Praha, což teda je neděle 7. dubna a myslím si, že od 18 hodin, ale prosím, to mě neberte úplně za slovo, mám nežíte od 18 hodin. Já bych se zeptal, předpokládám, že vyšetřovali tu nehodu Gagarina a jestli teda ta informace o tom vyšetřování už jsou jakoby veřejný a nebo... Ty informace jsou veřejné, ty informace vyšly dokonce i jakoby publikace knižně od pana profesora Vělocerkevského, což byl šéf jednoho oddílu té skupiny vyšetřovací, profesor Vělocerkevský, v oddílu, v kterém byl i Leonov a další. Ty mluvějí právě o těch několika variantách, s tím, že tam prostě ten výsek tam není přesně popsán, protože ho nikdo nezná, ale přiklání se to právě k té variantě toho těsného přiblížení k tomu Suchoji. Odtamtud jsou právě ty informace o tom, že ty kosmonauti slyšeli ten sonický třesk, že ty místní viděli, rozpoznali tu siluetu toho Suchoje. Já si ale zase říkám, že to by asi toho pilota jako hodně zmáčky, nebo... Ty letadla nemají žádné černé skřínky, nic, že jo, jako jestli mu to dokázali, nedokázali, v každém případě někde jsem se dočetl, že toho člověka vědí, kdo to je, ale to jméno nikdy nebylo zveřejněné. On za to nemohl. Já nevím, neznám předpisy, jestli si teda to, co udělal, jak moc je to proti předpisům, asi proti něčemu to bude, asi nemůže z 11 km prostě sletět dolů a je tam někde blouzdat, ale nevím, to by asi musel říct někdo, kdo zná ty ruský vojenský předpisy. Ono tam samozřejmě těch identifikovaných chybilo moc, jo. Zrovna jim ten den nešly kamery, které snímaly radary, že jo, stínitka radaru, takže to používali, že se tam dali pauzák a značili si letadla na pauzák po nějakých intervalech, což samozřejmě není absolutně nepřesný. A nebo šly kamery, pouze nešly. Jo. To zase nikdo zpětně nedozví, protože tam samozřejmě by padaly hlavy vysoce postavených důstojníků. Ono nechat si zabít Gagarina, stačilo, když si nechali přiletět na Rudý náměstí toho Němce tehdy, že jo. Gagarinovi, když prostě vypadlo řízení, ještě náhodou tam bylo zrovna problém s katapultáží a ještě tam jim vypadly ty kamery, tak to... Problém s katapultáží tam snad nebyl na té spárce. Ona umí, jako ten MIG samozřejmě umí katapultáž, ale oni se o ní ani nepokusili. Oni se o ní nepokusili, protože oni věřili opravdu do poslední chvíle, že to zvládnou. Protože pokud by opravdu ta spodní vrstva oblačnosti, skrz kterou oni propadávali a čekali, je z ní vyletěj, zase ty přístroje, které tam byly, se říkalo, že namrzají, že neukazují přesně umělej horizont, že se ztratí. Takže čekali, až uvidějí skutečný horizont a podle něj se budou orientovat. Pokud by tam měli těch 900 metrů, tak by to stihli bez problému. Ne bez problému, ale stihli.
Na to ten Sirogin byl asi hodně zkušený, aby to věděl, že pokud tam bude mít pod sebou 900 veškových metrů, že tam odtud uletí, že to, je to dá. Takže to letadlo zase, to je v té zprávě, nechal padat s tím, že až vyletí z té spodní vrsty oblačnosti, asi 8 balů měla, že jo, tak byla poměrně hustá, tak to prostě začne rovnat a dá to. Ale oni vyletěli o 300 veškových metrů níž. Jo? A pak už byl na katapultáž pozdě. Jiný problém je s katapultáží v tadyhle těch cvičných strojích, že by se musel první katapultovat instruktor. Moment, a my mluvíme o Gagarinovi, který v tohle tady byl sám. Tam neměl být instruktor. Ne, Gagarin letěl s instruktorem. Vždycky to bylo, ale i tentokrát letěl bez instruktora. To jsem viděl instruktáží v Kremlu. Ne. Tenhle to byl ten let, o kterém se tady mluvím, který zahynul, to byl ten dopolední let se Sirogynem a až odpoledne měl letět na tom, co jsem tam měl, MiG-17, nebo co to tam bylo. To 15 byla ta leta, ale pak odpoledne měl letět se na 17 sám. Ne, tohle to byl ještě instruktor, tohle byl s instruktorem, to snad ani jako nespochybňuje nikdo, že tam byl instruktor. Proč by taky pohřbívali Sirogyna s ním do... Že ho vylosovali, jo? A stál se součástí hrdinství. To byl opravdu dvoumístný let. Tam ta katapultáž možná z téhle spárky je, ale pouze při vodorovném letu a střílí se nejdřív ten zadní, což je instruktor, a pak teprve pilot. Ale oni se ani o to nepokusili, tam nebyli ten katapult nebyl ani odjištěný. Tak my se zamyslíme na vejškovostí a vejškov, ve kterých se vynořili, tak se možná ani neměli šanci zamyslet. Ne, to jako oni s tím tím neplánovali, oni jako bojovali opravdu do poslední chvíle pravděpodobně o to, aby to srovnali. Ano, ale to už nesouvisí s Gagarinem, to souvisí s kosmickou stanicí, co Mir myslím, že a že tam prostě objevili nějaký zvláštní efekt, Jellybeckův efekt. Říkal vám to něco? O co by mělo jít, nevím, myslíte? Oni dělají různé pokusy, aj mechanické. No. Třeba zvláte prostě dlouhý takový, už prostě šrou a na něm je skrutka. Byla to skrutka taková s odlačnými tými prostě křidlama. A on to takhle, jako to dobré. A potom to z toho vyjde a on to furt má ten impuls, točí i aj dopředu. Ano. A je zajímavé, že on asi o 40 cm na jednost udělal úplný looping, utáče se opačně a furt jde dopředu. A jde dál a potom po 40 cm znovu se otočil doma. A už to tam vyšlo, protože byl kovenská vidět. To se přiznám, že to jsem... A dejte si Jellybeckův efekt. No, jo, se podívám. Já mám dojem, že jsem někde právě tadyhle tu tyč s tím šroubem, kde někde jsem to v nějakém videu viděl, ale asi ne celý. To ne, to muselo být díl. Tam to bude asi... Nevím, neumím odpovědět tam. Že prostě, jak to je možné, že to prostě nějaký... Tam ty popisy těch síl, prostě to tam musí být, že se neznámí, ale nějaké efekty, že normálně to popsat. Jinak možná jste postřehli, že kauza provrtaná dírka do modulu, do orbitální sekce Sojuzu MS-09 má pokračování, byť ty už jsou dávno doma, že generální ředitel Rogozin podepsal rozkaz, příkaz k namontování řady dalších kamer do ruského segmentu Mezinárodní kosmické stanice. Posádky, které tam poletí, budou proškoleny v ovládání a v údržbě, aby budou si Rusové hlídat svůj segment dalšími kamerami, tam nějaké kamery jsou a jsou tam akustické snímače. A teď tam přibydou další kamery, které budou hlídat, aby jim tam teda zase někdo něco neprovrtal. Takže Rogozin prostě tu kauzu typu provrtala to Serena Enionová prostě odmítá vzdát, byť jako
ty důkazy jsou v podstatě jednoznačné, že ten tmel, který byl použitý, to už Rusové potvrdili, je opravdu ten pozemní tmel, který používají ty technici na zemi na tmelení těch prostupů. Není to, a to je tmel, který na stanicích k dispozici vůbec nebyl, nebo není, protože tam není potřeba, protože to je tmel, který oni prostě nemají, nepotřebují. Přesto teda to má pokračování tím, že se tam budou montovat nějaké další kamery, kterými si budou ten modul, který ten segment, který je stejně do teďka poměrně bez problému sledovaný. A už 10 let přesluhuje. No ještě bude, že jo, v tuhle tu chvíli je podepsané memorandum mezi všemi organizacemi, které na tom pracují, to znamená Roskosmos, NASA, Kanaďani, Japonci a Evropa do roku 32. Takže ještě tam máme pořád... A Američani mají toho takovou hlavu, protože vědí takový... Já myslím, že ne. Oni tu stanici potřebují taky. Oni potřebují tu stanici udržet do doby, než postaví novou stanici, aby se dali přenést experimenty. Zaprvé, aby měli kam létat, že aby měli co dělat v té kosmonautice. Rusi za toto obdivují prostě. Je to hazard a obdivují, že ho dokážou dát dohromady, protože oni vlastně, ano, Rusi to potřebují, protože to dostane dolar. Ale tak on stejně jako je ruský segment starý, tak je i americký. Teď ten první modul jste měl jeden ruský, jeden americký, že jo? Takže jako i ten americký už přesluhují, stejně tak jako ty ruský. Samozřejmě Mezinárodní kosmická stanice už je stará, to si nebudeme nalhávat. Stejně tak jako na Miru, když si najdete časy, které se na Miru potřebovali kosmonauti nebo využívali kosmonauti k práci a k údržbě, tak potom ke konci toho života té stanice kolem toho před tím rokem 2001 už se ty nůžky toho času potřebného k údržbě té stanice a k práci na té stanici šeredně rozevíraly. Teďka zatím ještě to na tom ISS pořád jde, i když samozřejmě ty problémy jsou čím dál tím častější. Jsou sice drobný, ale jsou čím dál tím častější. Jo. A ještě je potřeba tam opravdu nějakých 14 let to udržet, no. No bude to vrak potom, jo, ale ty Američani dřív nebudou než v těm, dejme tomu, 25, 28 tu stanici u toho měsíce mít. Ten skvělost asi zůstává stejný na vyměně se vnitřek, nebo... Ani ten vnitřek se nevyměňuje, to není jak vyměnit, ten modul tam letí vybavený, ten není jak... Na tohle třeba byl dobrý Mir, že jo, tam jste v podstatě přivez celý modul, připích jste ho tam někam a přivez jste ho nově vybavený. ISS se v podstatě nedá už jakoby rozšiřovat tadyhle v tom z tohohle svaz. Občas tam přivezou nějaký díl, ale ty rámy, a ten skelet té stanice je stejný, ten s tím se nedá nic udělat. To prostě je tam opravdu u těch nejstarších. Teď je otázka, samozřejmě pořád se mluví o tom, jestli tam Rusové pošlou tu svoji nauku nebo nepošlou, že ten poslední modul, který tam chybí, ta nauka už tam měla být o 20, jestli se nepletu, že jo, Michale? Teď už je to mělo být 16, 17, 18, 19, teď už je 20. Ne, už je... Jo, no, příštího 20, říkám to správně. Už je 19. Myslím, ne, já myslím, že si klidně můžeme vsadit, že už ji tam nepošlou vůbec. Že už si ji nechají jako základ své další stanice. Jo, jako, že to, ty odklady už... A samozřejmě, jestli už to máte 8 let na Zemi, tak už zase prostě zdegradovali všechny gumové části a všechno, že a všechno to musíte vyměnit. Teďka se měnil celý ten systém, ten palivovej tam, že tam byly nějaké třísky, nějaké oštiny najděný. Po 8 letech tam našli najednou nějaký odpad vevnitř. No. Tak u Grissoma v kabině taky našli vajgly, že jo. Když ji vytáhli z moře pak. Je viděl jsem něco takhle film od Američanů, teda to bylo zpracované o sovětských raketách, že Sovětům se podařilo a byly to rakety vlastně, rakety motory pro ten projekt Měsíc, na který potom ty motorní lidi bylo 190, měli tam schovaný v hale a potom to prodávali nakonec Američanům a byl tam americký film, ukazoval, že to jsou nejdokonalejší motory, nějaké dvoustupňové. Rusové, já nejsem raketa, já ty rakety moc se nezabývám, ale
jako obecně ruské motory, ukrajinské motory, ty Američani je kupují, Američani s nimi lítají pořád, že jo? Rusové v tomhle tom jsou dobrý, jsou pak o to, jo? Jako. Já, to je taková teorie, pracovaná jak u Sovětů, s první u Američanů, ale Američani se to nepodařilo dát do praktického prostě finálního výrobku. A dobře. Sovětů se to podařilo, jako jo. A krásně bylo, že to vlastně Američané dělali excelentní prostě propagandu pro tyto motory. Taky dělali krásné motory. Jinak to byly motory, které měly jít do sběru a být zničené na ano. Rozkaz Brežněva, že jo? A tak jste to nedokázali tak zničit. A oni to tam potom schovali. No? Ano, schovali je, našli a pak je, pak je prodali Američanům, Američané s nimi lítají. No? Američané sám, že ten vojáček, který tam asi 20 let takhle chodil a něco strašně. Tak já myslím, že už to můžeme ukončit. Já ještě jenom děkuji Milanovi. Tak to já vám taky děkuju. Přeju vám krásný den, krásné předjaří, nebo jaro už teďka spíš a děkuji ještě jenom za pozvání.